Ahoj. Zdar. Čau. To ty radbe. Prdele, mě se zase vypnul a zapnul monitor a teďka to úplně roztáhlý a nevidím radar nic, ty vole. Jo. To pak budu muset zase restartovat. Pojďte do stop. Kuchyň. Tak to. Pěkně lepší. Běžte na Ačku, jedu na mida. OK. Yellow, goj. OK, OK. One jungle. Mm, jsi zpátky. OK. Jeden konektor. Musím se vzít rozlišení, ty vole. Zbudu se zvuk. Jste pak jen zpátky. OK. Nice. CD. Jdu na A do paláce. Nezjedu zase mydla. No, dobré už. Jeden vám půjde z džunglu. Jeden konektor. Jdu plantovat. Krte mi někdo CD. Plant, plant. On je na midu. Okay. Middle je clear. Jo, aha, tam jsi fialový, ty. Ta bacha na palác. Nice, pěkně lepší. Tak short, short. Fuck, jeden je na midlu. Okej, okay, já se vrhu. Záčka. A jdu do kina. Short.
Čort. Šel zpátky na moc. Vychází ti ze shortu, okay. No. To. To je, stref se. No. Nice. Dáme se. Já ti píknu jungle, jestli jsi žlutej, tak vydrž. Lukas. Počkej, on tady vyleze, tak vydrž. Ještě mrknu na jungle. Je pod navásí. Je tady vlevo hned. Jdem jungle. Za flash. Šel asi na schody. To je zlo, jedu na midu. Nevadí. Pohoda. Jako pohoda, ale trefit jsi mohl, že jo? Poté náčko tam. Dropni mi aspoň pistolku. Nechce. No, to jsem nechtěla, díky. Ne, tak ho zakou. No, to máš taká. Sprdík. No ty máš jenom pistolku? Ty můžeš dropnout AKčko, jestli chceš. Žlutý, myslím, není náš, takže do píč. Oh, ten sprek. Kodex, čekni jungle a běž. Já jsem viděl čistý. Schody. Hej, pala se zadá. Pak. Bude moje vypotal, pozor. On je Angličan, myslím, ne tenhle. To nevím. Czech or English, yellow. Yellow, Czech for English. Ona ji nemluví. Ruský jest? O tebe. Po tebe je plant. A jak na midlu. Ako na midlu. Na shortu. Okay. Slyšel jsem, pojď. Bude asi short, bude short, si tam přebíjel. Pojď, já se dělám. Běž plant, to plantnout. Je na shortu, mám minus 48. Kitchen. Okej. Okay. Zveří? On je v okně? Minus 99, ty vole, já jsem to. Ah,
Lol. To byl ten von s tým IPem. Nevadí. Jde už jít na mida? Ne, mít půjde vypo. Nebo jdem do Andu. Zapote Andron. Jdem přes underpass, na Ačku. Jeden bude v jungle. Vyhodíš mě? Jo. Pojď. Pěkně. Jeden někde na midu. Jo, to si jde nám se za toho, ty spawn. Nice. Může tady vyrašovat z toho shorta, a se mě netrefil by to. Jsem musel uklik. Kam? Pojďte Ačko. Okej. Okay. Vy s tím do paláce s tím vypovím, jo? Bacha, on to rašuje, tak, takže se skoví a pak až tam vylez. No čekaj, a pak to. Já jsem první zůstal, protože on to vyběhne. Do piče, window AVP jungle. To jungle. Tak už ale. Ty flash? Já na to seru, hej, vem si to vypona. Dík. Už tam nejsou. Jde vole. Jeden je u helu a druhý je na midu. Teda na CTčku. Okej. Jo, mi to. Bacha, dej ti do pláce. Pěkný. Nice. Pojď teda až. Máš dost peněz, tak to zkus. Ale nestíháš až to, tak to sevní. Máš 15 sekund, save ní. Já si myslel, že save ní, avo. Save AVP. Možná zada. Zelený je Angličan, jo. Can you drop? Nejsou, ale okej. Okay. Chci drop, ty. Dík. Jdu do toho paláce, jo? Jeden je pod palác. Okej. Okay. Takhle jsem měl fakt výborný. A na hodně molotova. Jdeme pod schodama. Mám ho. Kde je? To je zlo. Nevím. Okej. Okay. Ještě rašněte to. Rush. Jo, s vipem. Right. Nice.
Já jdu mi jdem. Okej, já jdu na stejný místo opět. Farmit killy, co? No tam mi to jde. Jungle? Dva na midlu. Budou bez spawn. Plant. Konektor. A budou přes spawn. Konektor je bys. Spawn, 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 yellow spawn. A náš spawn, vole. Sebuju, pojďte se vod. To nedaj. Green can you drop? Fish made. Jeden vám jde záda. Kudy? Kudy? Dolem, dolem. Okej. Okay. Oh, jungle, jungle. Pěkně. Yes. Já můžu tak taky všechno povedlo. Bčko jdem bčko. Ok. Tam to ale nepůjde. Já jdu underpass. Ok. Pojď, tady je čistý, beč. Okay. Tam je kryte. Jeden na midu. Já jdu do apartu. Můžu klíčovat klidně. Short, short, short. Ok. To bylo, tak to bylo, jo. Ačko, ačko. Jo, dobře. A já zase si obejdu, že jo. Zasmoguju Bčko. Jo. Počkej, on to rašuje. Už. Pošel. Dobrý, pěkný. Jeden CTčka. Okej. Kde?
short. Jeden, okay. Jeden short, jeden spam. Vemu si ho. Jungle. Okej. Já nevíč to. Šel na short. Ne. Ne. Byl v boostu. No jako, no, ty jsou myslím. Jdeme vypo, zelený plis. Je vlevo. Nevadí. No. Já se koupím. No, taky. Aha. Pst. Tak si vyberte. Taky vypotu. Poté, vemte si, co je na zemi. Můžu dropnout tady vypo, jestli někdo chce. Máme dvě, to stačí. No, jakože tři, já myslel, jakože ho mám už v rukách. Jo. Palác? Je za bednama na CTčku. Je, ale duplo palác, takže bude někde vzadu, tak pozor. Já mu zahodím molotova. Všichni? Jablo? Pěkně. Já bych asi nevěřil. Bude elf. Roman GH znamená good hack. Aha. Do Ačko, jo? Na palác. A do Ačko. Kinsary jsem tu. Jasný. Jo, máte skoro jen, protože plantujete, vy sráči. Já jsem neplantil ani bombu, možná jednu, ale nevím. Hej, dva palác. Ten druhý má minus 78. Mě bude utěčí se, oni byli tři v palácu. Ale nevím, jo. Jeden je v kyně, tak mě bude prázdný. Vy si třeba přes ty spáme si těž do paláce, ale... No. Jeden na midu. No, když je to pro mě radši. To je tvůj. Kuchyni jsem slyšel možná. To jsem já. Jo. Je v apartech. Pičo, u auta. Pojď, nej, nej. Jo, co je to za zbraň? Kouš si proto tam defusky. A dobrý skin. Pojďte defusky ty koupit. Já jdu zase na palác. Projď Ačko. Jdu po palác. Jenom B. Možná je B? Dobře, tak trochu víc B. Okej, jdu přesně na B.
myslím dva tam byly. Okej. Okay. Možná tři, jo, tři. Jo, bomba B poté. Mír je prázdnej? Short. Okej. Okay. Ne, kar. Aha, já jsem byl za sebou. No ne. Já to se nevším. No je za autem v tom rohu, vlevo. Skáče. Postaví se vedle něho a čeká. Pěkně, on tě asi neviděl. Kdybych tě viděl, že tam je, tak si vemu knife. Tak pora, postav se, přebij si. Já jsem, asi se fakt nevším. Chci jim kdo. Jo, jo. Rváč. Tak no. V paláci. Hej. Vypo na Bčku. A měl jsem jenom jednoho. No, dva na midlu. Vypo a Bčko. A jak to je short? Záčka. Jeden vel. OK. Lol. Nice. Poté mi pomoct! Dej mi umělý dýchání, já půjdu. Jojo, a ty ležíš. Dol. Co se sekl, ozeď. To je noob, neumí hrát 5v1. Kdyby se zabili aspoň někoho, tak já jsem zabil tří. Vítrok tvý. A já haluze se stávají. Všecko je možné. I nemožné. Jdu na B, je tam jeden. Palas? To by to jde, že? Hej, bacha, jde ti stéčka záda. Nice, pěkně. To bylo dobré, hosti, už jsou první. Já to vidím na rank up. To ne je dobré, to ne je dobré. A to vidíme na ranga poště. Včera mi taky šlo. Bomba na Ačku, pojďte. Ne, já jdu. Avo v paláci. OK. Můžu to zkusit, ale... Everyone go with Eagle, guys. Eagle. Only Eagle. A to by pokud vypadá, když jako? Eagle jsem tady ještě nehrál. Jdeme Eagle, vy lami.
Godex, neser, jdeš jít. To bylo mnohem ležku. Tohle, zasrání Eagle. Mám to, mám to. Eagle jsou super, ovši, že co za problém. Je, náčku je. Down. Bomba Bčko. Ale jo, studu dělá. Poslední Bčko. To nevadí, já se za to nestýdím. Godex, děláš o studu. Mě to nevadí. Ale mě jo. Ušlo ten. Dohromady máte 20 HP, to je nice. Mám full. Je toho igla. A ne, ne. Nice. Kde? Kde? Auto. Udáš? Ale ty jdeš igla. Oh. Ach jo, granát, to je to. Pojď, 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 umři, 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 umři. Yes. Škoda. Igly, oši, igly. Ne, ne. Jo, jo. Tak to on... Tak, potom jim vypol. Ok, to už nám nic jiného, takže už nemám co ztratit. Potom jim vypol. Vy ticho, nic nekupuj. Neděj o studu. Potom jim vypol. Igla, jdeme. Ok. Jo, to bígla. Už tady, au. Ne, ne, ne. Tak, to, já jsem ho nenašel. To je eagle, co? Máš to eagle, já jsem ho nenašel nikde. Víš, jak mi to jde? Víš, máš AWPčko, vole. Nemám. Máš, že jsem tě dropnul, máš na závěr. Ok, Avo Palace. Apartments, to je Bčko, oši, to je Bčko. Konetr. Byl na schodech. On se schoval, asi čupí. Zahoď to AVPčko. Tady, oje, honíš skoro. Nevadí. Ale, no tak, oranžový, že až prdel, ne? Na digle musíš v klidu. A ne, to tam si... Neumím s digle. No, to vidím. Já taky ne. Spadky, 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 spadky! Sejvuj, sejvuj, sejvuj. Nemám času. Já bych si spadl, kdyby si cipnul. Kdyby se radši umřel s tím mávem. Ne. Ale ty na něj měl? A jde dva, ale mám jeden kill. Dokonce trček. Flash? Bačko. OK. Ležá. Hej, ne mě, vole. Luke. Hej, ale... Tady. Oh, tak říkám, mám ještě jinou barvu, wow. Už mám zelený a růžový. Tak naši spadla. Kdyby to bylo na M4 a 1.